večer. Já bych ráda zahájila dnešní přednáškový večer prezentací na téma gestační aloimunní onemocnění jater. Gestační aloimunní onemocnění jater neboli GALT je novorozenecká hepatopatie, která vzniká na základě mateřské senzibilizace a následné produkce transplacentárně pronikajících protilátek řady IgG. Protilátky vznikají proti zatím neidentifikovanému povrchovému antigenu hepatocytu, způsobují navázání komplementu a následně poškození membrány hepatocytu. Gravidita s anamnézou porodu novorozence z GALT je zatížena až 90% rizikem opakování v následující graviditě. GALT je nejčastější příčinou novorozenecké hemochromatózy, což je syndrom spojený s postižením jater a extrahepatální siderózou u plodu a novorozence. Mezi další příčiny novorozenecké hemochromatózy patří deficit mitochondriální deoxygvanozin kinázy, dále pak porucha syntézy žlučových kyselin a nebo také perinatální infekce. Pro úplnost bych ráda uvedla rozdíl mezi neonatální a hereditární hemochromatózou. Hereditární nebo také genetická hemochromatóza je autosomálně recesivně dědičné onemocnění způsobené mutací genu HFE, který je lokalizovaný na 6. chromozomu. Manifestace hereditární hemochromatózy nebývá před 40. rokem věku. Mutace genu HFE je spojená s poruchou metabolismu železa, dochází k nadměrné rezorpci železa v duodenu a následné kumulaci v parenchymatózních orgánech a tím poškození jater. Na rozdíl od neonatální hemochromatózy, kde je sideróza způsobená poruchou regulace transplacentárního přenosu železa řízeného selhávajícími játry. A jak už bylo zmíněno, selhávající játra, poškození jater je způsobená přenosem těch mateřských protilátek. Dochází ke snížené produkci fetálního hepcidinu, který inhibuje placentární feroportín, který transportuje železo od matky k plodu. Onemocnění se manifestuje koncem druhého nebo v průběhu třetího trimestru. Úplně rozvinutých forem dochází k nitroděložnímu úmrtí plodu. U živě narození novorozenci se rodí předčasně, je tam patrná intrauterinní růstová restrikce, selhání jater a kongenitální cirhóza. GALT je nejčastější příčinou selhání jater u novorozence. V diferenciální diagnóze je nutno zvážit adnátní virové infekce, metabolické vady nebo hemofagocytující lymfohistiocytózu. Selhání jater se manifestuje časně po narození do 3 dnů věku a má zpravidla fulminantní průběh. Dochází k těžkému postižení jater, ke ztrátě až 90% hepatocytů. V klinickém obraze dominuje hypoglykémie, koagulopatie, hypoalbuminémie, hyperbilirubinémie a otoky. V některých případech dominuje klinický obraz septického šoku. Diagnostika GALT je obtížná, v laboratoři je patrná elevace jaterních transaminaz, která nekoreluje se stupněm jaterního postižení, konjugovaná hyperbilirubinémie, elevace alfa-fetoproteinu, zvýšený feritin, snížený transferin a vysoká saturace transferinu. Bývá také patrná zvýšená hladina tyrozinu, ale ta je daná sníženou metabolickou funkcí jater. Průkaz siderózy extrahepatální může být z biopsie slinných žláz, kde na obrázku vidíme intracelulární depozita železa v buňkách acinů malých slinných žláz.
a dále pak průkazem při magnetické rezonanci, kdy v té dva vážených obrazech je patrná extrahepatální sideróza, například zde v pankreatu. Terapie GALT. Průlomem v terapeutickém postupu byla kombinace výměnné transfúze a následné aplikace intravenózních imunoglobulínů. Tato terapie zásadně zlepšila péči o pacienty s GALT, přežití více než 70%. Předchozí terapeutický postup, kdy se kombinovala symptomatická terapie jaterního selhání spolu s podáváním směsi chelátů a antioxidantů, bylo přežití pacientů kolem 10 až 20% případů. Gestační aloimunní onemocnění jater je nejčastější příčinou transplantace u dětí do 3 měsíců věku. Přežití pacientů po transplantaci jater z důvodu neonatální hemochromatózy je 35%. Důležitá je prevence, jak jsem jich už uvedla v předchozí nebo gravidita s anamnézou porodu novorozence z GALT je zatížena až 90% rizikem opakování. Rozvoji neonatální hemochromatózy zabráníme profilaktickou aplikací intravenózních imunoglobulínů v graviditě, a to v průběhu druhého a třetího trimestru. Ve schématu, že při podání ve 14. a 16. týdnu a následně od 18. týdne těhotenství jednou týdně do 36. týdne. Tato terapie je velice nákladná. Nyní bych přešla ke kazuistice. Náš pacient byl z páté sledované rizikové gravidity, byl to čtvrtý porod. Prenatální sonografické vyšetření odhalilo multicystickou dysplázii pravé ledviny. Vzhledem k věku matky a pozitivnímu screeningu prvního trimestru byla indikována amniocentéza, genetické vyšetření bylo s normálním nálezem. Narodil se lehce nezralý novorozenec v týdnu 34+3 s porodní hmotností 2580 gramů. Novorozenec byl eutrofický, prodaný gestační věk a pohlaví. Poporodní adaptace byla přiměřená. Po přijetí na oddělení byla zahájena neinvazivní plicní ventilace, která mohla být po 3 hodinách změněna za distenční dechovou podporu. Vstupní laboratoř byla nezánětlivá, na rentgenu plic granulární kresba bez ložisek. Pro chorioamnitis matky byl pacient zajištěn dvojkombinací antibiotik. Vstupní kultivační vyšetření prokázalo pouze kandidu albicans v uchu. Distenční dechová podpora mohla být po 16 hodinách ukončena. Ultrazvukové vyšetření mozku bylo s normálním nálezem a potvrdilo se prenatální nález multicystické dysplázie pravé ledviny. Ve věku 3 dnů došlo k alteraci celkového stavu našeho pacienta ve smyslu zhoršené periferní perfúze, rozvoji tachydyspnoje a desaturací, rozvoji šokového stavu s nutností endotracheální intubace a zahájení umělé plicní ventilace. Na kontrolním rentgenu plic byla patrná výraznější kresba oboustranně s rozvojem ložiska vpravo. Následně došlo k rozvoji plicní apoplexie. Vzhledem ke zvažované septické komplikaci při vrozené vývojové vadě ledvin byla antibiotická terapie rozšířena o sefotak a flukonazol. Pacientovi byl zajištěn umbilikální žilní katetr, podávána volumoterapie, podáván fyziologický roztok plazma a korigována metabolická acidóza. Následující dny byl pacient stabilizován, doplnilo se kardiologické vyšetření s nálezem plicní hypertenze systémového řádu, persistující tepená duče, hemodynamicky nevýznamná, foramen ovále apertum a kardiologem byla vyloučena koarktace aorty.
úprava metabolické acidózy byla vždy pouze přechodná. Opakovaně pacient vyžadoval podání bikarbonátu a v laboratoři byla trvale zvýšená hladina laktátu i při normálních parametrech acidobazické rovnováhy. Glykémie a mineralogram byly opakovaně v normě. Pro podezření na dědičnou poruchu metabolismu se vyšetřoval i amoniak, který byl též v normě. Podezření však přetrvávalo, proto z parenterální nutrice vyřazeny aminokyseliny, navýšen obrat glukózy na 9 mg na kilogram a minutu a pacient byl přeložen na kliniku pediatrie a dědičných poruch metabolismu v Praze. Krátce po překladu dochází k rozvoji multiorgánového selhání s těžkou hepatopatií při suspektní gestační aloimunní chorobě jater. V laboratoři dominovala významná koagulopatie, elevace jaterních transaminaz, feritínu, urei, kreatininu. V tabulce můžeme porovnat vlastně trend vývoje jaterních transaminaz během hospitalizace u nás ve fakultní nemocnici v Plzni, kdy ty jaterní transaminázy byly jen lehce zvýšené, na rozdíl potom po překladu. Ostatní laboratorní parametry nesvědčily pro vrozenou poruchu metabolismu ani infekční etiologii. Po překladu pokračováno v umělé plicní ventilaci, přechodně zahájena oběhová podpora noradrenalinem a zahájena terapie intravenózními imunoglobuliny a provedena výměna transfuze. Koagulopatie byla korigována plazmou a vitaminem K. Po terapii intravenózními imunoglobuliny a korekci koagulopatie dochází postupně ke stabilizaci stavu poklesu jaterních transaminaz úpravě koagulopatie. Doplněna magnetická rezonance břicha, kde nález nesvědčil pro extrahepatální siderózu. Kontrolní ultrazvuk ledvin nebo i ledvina patrná během vlastně vyšetření na magnetické rezonanci nález byl stacionární. 12. den hospitalizace byl pacient extubován, zahájena dechová podpora vysokoprůtokovou nosní kanilou a 15. den hospitalizace přeložen zpět na neonatologické oddělení v Plzni. Druhá hospitalizace v Plzni byla komplikována rozvojem katétrové sepse a inkarcerací tříselné kýly vpravo, která byla následující den po vlastně úspěšné reponaci operována. Ve věku 4 týdnů byla definitivně ukončena dechová podpora a pacient byl dimitován ve věku 1 měsíce a 17 dnů. Závěrem bych ráda uvedla, že gestační aloimunní onemocnění jater je nejčastější příčinou neonatální hemochromatózy, což je klinický syndrom spojený s hepatopatií a extrahepatální siderózou. Typickými projevy u novorozenců je intrauterinní růstová restrikce, častný rozvoj septického šokového stavu s hypoglykémií, koagulopatí, oligourií, hypotenzí a vysokou mortalitou. Správná diagnóza je důležitá pro prevenci v případě další gravidity.